Právě upalujeme lidi při losinských procesech. Rekonstrukce filmu Hon na čarodějnice. Ano, a hoří, pořád hoří. Je to nádherný oheň. Vidíte tu sílu těch plamenů? Super, trošku jsme tomu pomohli benzínem a motorovým olejem. Ten motorový olej hoří trošku pomalu a čoudí, ale benzín je super. A když ten benzín zředíte s tekutým lihem, tak je to prostě bomba. A občas do toho hodit nějakou lahvi naplněnou pilinama a motorovým olejem. Ano, ať to hoří ještě víc, jasně. Hodíme tam, to bude správný fire. To je super oheň. Baví tě dělat ohně? Kurňa, mě to, že to tak dobře hoří, že to dělá úplně takový super plameny, kurňa, to ještě dneska šoupnu na net. Ještě, že tam nejde nikoho. Tak, dobře.